Dneska se koukneme na to, jak za pomocí magnetických kuliček vytvořili extrémní umělecký dílo. Takže dejte like a jdeme se koukat. Jsem extrémně zvědavý, jaký bude výsledek a co se mu tady z těch magnetických kuliček podaří udělat. Můžete vidět, že hned na začátku začal tak, že kuličky přetváří na štverce. Nebo na nějaký kvádry, prostě na něco čtveratýho, což je docela dost divný a dost si to jakoby protiřečí. Kulička a on z toho dělá hranatý věci, přitom kulička žádný hrany nemá. Ale teď z toho dělá nějaký špagety, mohl bych to pojmenovat špagety magnetický. A ty takhle vrství na sebe, jak nějaký těsto to stýká a udělá z toho další čtverec, další kvádr a opět. Opět skládá ty vrstvy na sebe, neudělá to tak, že z těch jednotlivých kuliček vytvaruje tady tenhle ten tvar, ale on to dělá tak, že to skládá po vrstvách, asi aby se to nějak nedeformovalo, nebo nevím proč, já nejsem odborník na tyhle ty kuličky, jestli vy jo, tak mi napište dolů do komentářů, jestli se někdo tady v tom vyznáte, já s tím vůbec neumím pracovat. Proč tam má ty karty? Proč tam měl ty karty? Asi aby se to nějak špatně nepřilepilo, netuším. Už nám tady vzniká nějaký první útvar. Ale pořád nemám tušení, co to bude, až to bude. Já jsem tak napjatý na výsledek, ani nevíte jak. Teď tam vyřezává kousek. Asi, aby tam byla díra, nebo to nahradí nějakou jinou barvou. Nahradí to jinou barvou. To jsem si myslel trošku. Tmavou, tmavě černou, ok. To bude... Vypadá fakt zajímavě. Proč to odřezává? On to jakoby zaobluje. On tam dělá jakoby takový schody, nebo jak bych to pojmenoval. Prostě to zaobluje. Hustý, on tam udělal takový trojúhelníkový zkusený tvar. Parádní. Co dělá teď? Vezme fialovou a stříbrnou. Co by to mohlo být fialová a stříbrná, tyjo? Netuším, ale udělal to takový dva obří, štveratý, masivní hady. Ty spolu dohromady, ještě tam hodí dvě další vrstvy. Tři! Máme úplně obří placku lidi, to nevypadá, ale tohle to váží třeba tak 5 kilo, možná i víc. To je hrozně těžký ty magnetické kuličky. A to je velký jak kočka třeba tady ten výtvor, takže fakt netuším, co to může být. Viděli jste, že ty kuličky měl úplně tak zdrchlaný dohromady a tím, že to roztočil, to proměnil tady tenhle ten kvádr. Ne, to nebylo tím, tam byl střih, ale bylo to hustý. Teď opět použije tady ty karty, aby to uřezal víc. Nechápu, proč to normálně rukou neoddělá, tohle je asi rychlejší, přesnější, nemám tušení. Jak to tam pokládá, to je úplně uspokojivý zvuk. A ta zlata je úplně krásná, taky se vám tak líbí ta zlatá barva? To je určitě z pravýho zlata, jako to asi nebude, ale fakt jsou krásný, lesklý, překrásný, to jsou nějaký nový kuličky. Můžete vidět, že si jich vzal několik. A teď z toho dělá zase další čtverec, ok. Co to je, jako připomíná vám to něco, já vůbec nemám tušení, co tohle má být. Pohni si trošku, já chci už vidět, jak bude vypadat finální výsledek, protože jsem na to mega, mega zvědavý. On tam prostě vrství další vrstvy, opět za pomocí karet, teď už karty nepoužíval. Teď zase používá kartu, to už je taková klasika, on prostě na všechno používá karty. A co udělá teď? Co dělá? Proč má takový průvázky z kuliček? A on je spojí dohromady. Yes. OK, pospojí to dohromady. A co bude tady tohle, jo? Takovouhle kombinaci barev. Je to hezká. Zeleno, zlato, modrá. Fakt krásný. Opět to rozšiřuje tím, že tam jako špagetu přidává další kuličky. A... What? Tak teď mě úplně zmátlo. Nemám tušení, co tohle je. To je jakoby taková stěna v uvozovkách, prostě stěna z magnetických kuliček. Nevím, jak je to pevný, jako kdybyste to asi strčili prst, tak byste to proděravěli, je to jenom jedna vrstva. A teď vezme červenou barvu, tu jsme tady dneska jako ještě nějak moc neměli, jako je tam použitá, ale ne nějak zrovna dvakrát nejvíc. A dělá z ní další tvary, opět, jak potom přejíždí tou kartou, ten zvuk, co to dělá, to je suprový. Co vytvořil? OK, úplně do toho buší, navrství to na sebe. Teď je to takový zaoblený, prostě zaoblený štverec z jedné strany. Takže z toho spíš takový kosodelník. A opět dává pryč nějakou vrstvu kuliček. Vyřezává tam hodně velkou jámu.
jakoby takový účko do země. Hustý, co tohle bude? Já nemám vůbec tušení, lidi, a prostě každou kuličkou jsem víc a víc napjatý, jak bude vypadat finální výsledek, ale myslím si, že vy taky, protože tohle se jenom tak nevidí. Tohle vypadá jako most? Že to vypadá jako most? Ale to není most, on to připne asi, aby udělal tu stěnu tlustší, nemám tušení. Vezme kartu, OK, teď používá zelenou barvu, rozsekne to, jak když sekáte třeba dort, tak on tím rozsekne magnetické kuličky a vytváří další sloupce. Zlatá barva, krásná, zlatá, modrá, geniální kombinace, překrásná kombinace, ta zlatá je tam trošku víc než ta modrá. Jí to tam úplně stíká, jak nějaká guma. Pam, pam. Takovýhle bloček je složený třeba tak z 200 kuliček, ono se to nezdá, lidi, ale to není vůbec snadný takovýhle výtvor udělat. On to znova rozřezává, proč? Ty se s tím tak pracně vytvořil proto, abys to znova rozřezal? Co dělá? On ty stěny dělá tlustší, to můžete vidět, že prostě jako bylo to mega tenký. Ale já furt nevím, co to je za stěny a nebo k čemu to patří, typa jako nějaká loď, nebo co tohle je? To ani lodi není podobný. Ale je to mega masivní, to je tak velký jak pes možná, nějaký menší. A bude to vážit tak 20 kilo, si myslím, protože ty kuličky jsou železný, magnetický, mega těžký. To by jakoby neplavalo ve vodě ani náhodou. A on teď sloupává další vrstvy, aby to bylo prostě takový hezky skosený a nebylo to moc ostrý. A trošku to vyvyšuje. Yes, tahle ta černá je trošku vyšší než ty ostatní. Teď bere další černou a co s ní bude dělat? Opět jí skládá do placky, do další placky dá to na sebe, takže z toho dvou vrstvá placka a obloží tu stříbrnou. To je překrásná kombinace, překrásná. Pak vezme další tady tuhle takovou špagetu v uvozovkách a dá doprostřed zla. Tak teď netuším už vůbec, co tohle má být. To nemám vůbec tušení, co jako tohle má proboha být. OK, dává to zepředu, to jsou nějaký oči nebo co to je? Jestli víte, tak mi napište dolů. Co tohle má být? Co to je? Já jako zatím fakt netuším. Pak si přečtu komentáře, kolik z vás to uhodlo. Dost mě zajímá, kolik z vás to uhodne. Pokračuje dál. OK. Zaobluje obě strany. Asi, aby to ani z jedné strany nebylo moc ostrý. Ale furt nevím, co to jako má být. Co to bude, až to bude? What? Proč dává pryč takhle jednu vrstvu těch kuliček? Takový účko dá pryč a teď to nahradí stříbrnou. Co? A pak přesto dá zase zelen. Nechápu. Nemám tušení, co teď udělal. A začíná mě to čím dá víc fascinovat. Každou kuličku jsem víc napjatej. Teď dělá zase takový to účko klasický. Takový ten most jakoby. A kam ho umístí? Já moc nevím, kam bych ho umístil. OK. Já už tam začínám něco vidět. Já už tam trošku začínám vidět auto, lidi. To jsou jakoby takový ty blatníky, nebo jak jsou z vrchu na kole. A tady z té černé udělá co? Pneumatiky? Že si to uděláš pneumatiky, kámo? To je určitě auto, nebo myslím si to, není to na 100%. Vidíme. Hustý. Tady tohle bude, to nebude pneumatika, to bude střecha? Ne, to nebude střecha, nebo... Sedátko! Nebo, jo, je to sedátko, to by mě fakt nenapadlo, že takhle udělá sedátko, wow. To je krásný. Teď vezme zlatou a červenou, což je taková trošku Iron Man barva, volant, luxusní volant. Tohle není zrovna nějaký moc moderní auto, je to spíš takový old school auto, ale je hustý a já bych se s ním určitě rád projel. I když by mě to tam mega zmagnetizovalo, protože jsou to magnetické kuličky. Úplně umělecký dílo, pouze z magnetických kuliček, to se jenom tak nevidí, lidi. Ale pokračuje dál, teď má oranžovou. A netuším, chybí tomu střecha. Nejsou tohle takový ty panely na střechu? Yes, tohle jsem uhádl konečně něco dobře, tyjo. Konečně jsem něco uhádnul. A přesto dá střechu z čeho? Z jaké barvy? Z červené? Červená střecha. Jak to má úplně po jednotlivých částech, to jsou v podstatě takový dlaždice a ty spojuje pohromadě
a potom z toho vytvoří jednu obrovskou placatou střechu, která bude bránit světlu, aby na vás nepražila, když budete tohleto auto řídit po nějaké rozpálené silnici. Skvělý, ještě ty zlatý detaily. Krása. A teď to hodí z vrchu na to auto. Bam. Jak se to tam přilepilo. Co dělá teď, tyjo? Vezme. Co to je za barvy, tyjo? Oranžová a stříbrná? Pneumatika, že jo? To byla taková ta výplň, kolem které je pneumatika. Tohle jsou kola. Let's go. Už budeme finišovat. Myslíte, že to bude moct jezdit? Jestli jo, tak to je fakt. Je to fakt šíla dost. Jsou to pneumatiky na 100%. On je dělat tlustý, masivní. Nemůže udělat úplně tenký, protože by to k tomu autu vůbec nesedělo. Musí si s tím pořádně vyhrát. Už je tam nalep, kámo. Už je tam nalep, nebo spíš namontuj. To je luxusní kára. Hodně barevná, ale to ničemu nevadí, lidi. Takhle auto by se mi asi fakt líbilo. Takový trošku víc old school. Překrásný, to se mu mega povedlo. Geniální výtvor, ale ještě tomu asi něco chybí. Co tomu chybí? Co tam ještě dodělává? Co to je? Něco tomu prostě musí chybět, ale já nemám tušení co. Vidíme, až to dodělá. OK, to je nárazník! Nárazník tomu chybí, přesně to tomu chybil, ale ještě asi něco. Vezme stříbrný a zlatý, co to je? Co tady tohle? Co to má být? Tak to nevím, to nevím. Tak tohle netuším, co má být. Asi nějaký zabezpečení dveří. Ale fakt překrásná stavba, extrémně se mu to povedlo, dávám tomu 10 bodů z 10, napište mi dolů do komentářů, kolik bodů tomu dáváte vy a já vám děkuji za sledování videa. Tohle video už skončilo a tady můžeš mrknout na další dvě videa, tady mi můžeš dát odběr a tady mrkni na další dvě sociální sítě.